hostele David Němček, Marek Černý druhý, Jaka Kopecký třetí, Kuba Šipote čtvrtý, Karel Doložel pátý, Šetřík šest, Lebánek sedm, Svoboda osm. 4 minuty do konce jízdy. Šestka, Marcel Dostál končí. Pořadí po druhé minutě číslo 2, 1, 3, 4, 5, 7, 9, 8, 11, 6, 10. Takže úplně změněno pořadí. Cíli 6. kola nejrychleji Jaroslav Kopecký, druhý Kuba Šiborda. David Němček třetí, Karel Doležel čtvrtý, Vladislav Hrbánek pátý, ten na ten je šestý, Martin Šepřík sedmý, Marek Černý se propadá. Pořadím, Jiří Svoboda osmý. Minuty do konce jízdy. Pořadí po třetí minutě číslo 3, 4, 2, 5, 9, 8, 7, 11, 1, 10, 6. Teď na čele Kuba Šiborda, který se dostal lehce před Jaroslava Kopeckého. Možná po smolních jízdách 1 a 2, ze kterých má 9. a 10. místo. V této třetí jízdě zaboduje asi podstatně lépe. Za Jaroslavem Kopeckým David Němček, ten se pokusí dostat se na místo druhé, ale mělo by to být čistý. Číslo 4, 3, 2, 5, 9, 8, 7, 11, 1, 10, 6. Martin Čepčík šestý, Jiří Svoboda sedmý, Vladislav Hrbánek.